Startovní číslo 44. Matěj Mosler, Vendula Nohelová. 23. příčka absolutně. No a já zůstanu tady u Vendy. Jezdec poslouchal? Ano, poslouchal. A nezlobil? Nezlobil. On to neumí? Umí, ale já potom bouchám rozpisem po hlavě. Já si říkám, proč má ten Matěj, proč má tu čepici? Ale aby nebyly vidět přesně ty boule, že jo? Ano, přesně proto. A dobré. Říkáš, že ještě teď máš hvězdičky před očima? No, jako nevidím skoro, takže... No a další starty přibudou? Jo, tak teď si to musíme nějak srovnat v hlavách a uvidíme, ale dobrý, jako užili jsme si to... To mi to bude trvat asi trošku dlouho to srovnání, že jo? Jo, asi jo, no, tak uvidíme.